A zgodu nějaký sola. A co je tady? Starý Storm. Zkusím Arsenal. A jmenu hru Arsenalu. Okej, okay, co tady jde? Aha, wait. Počkej, tohle nějaký speciální Arsenal, ne? WTF? Nejelo se dřív. Ne, nejelo. Okej, okay, začínáme schopnost má. Okej, okay, něco novýho. Let's go, máme nový Venom skin. Ten Venom skin je dobrý, jak svině a kráčka, že je tak prostě tlustý ten Venom. Byl hubenější, tak God skin. A sere mě, že ten pickaxe můžete hrát jen s ním. Ok, co je tohle ale za to? Za schopnost? To je Hulk? To je Hulk, ok. Okay. Oh shit. Kam to dá strašný bomby, to dá 40 do těla. Ok, let's go. Down, down, co máme? Brutus minigun. Ok, tak pojď. Ještě mě sejme tím skarem, ale. Aha, nesejme. To jak rychle střílí ty kokos. Už tady nepamatuju tu zbraně. Ok, let's go, nem. Třebu vyhrát, pojď sem. What? Ok, dostal jsem být od Groota. Toho Rainbow Groot mě zajebal. Tak to je extrém. Ok. Musím někoho zabít, ale okamžitě. Tenhle typek nemá zvuky. Ok, kdyby mě zabil, tak bych skončil. Ne! Já nemám matru! Ok, počkej, co? To má jako tej... Mě zabil tejpek, co má Hulka? To trošku zaspal, ne? Ten borec je beti. Ok. Sam, fuck it. Ok, kamikace, whatever. Ne! Kamo ze mě vypadává matro? Mám matro nebo nemám? Já vždycky chci postavit stěnu. Ne, nemám matro. Tak proč ze mě vypadává matro, kurva? Vždycky chci postavit a nemůžu. Ok, tenhle týpek se docela chilluje. Ok, jsem asi dead, ale jakoby no. Aha, to je tenhle revolver. Tak to jsem dead určitě. Čiže co to je? Jsem si, že mám deagle. Ok, fuck it. Potřebuji někoho sniper, potřebuji nadal s tímhle hrát. Vždycky nalítnu mezi nějak retard a hned cítnu. Okay, co má za zbraní? Nice, ten má Wolverine, no, tak ten dohrál. Jestli teda nebrzká kar jak najebaný, samozřejmě. Ok, no tak to je super zbraň, no. Prosím, trev někoho. Oh, nice. Nějaký týpiček, mám docela secure back. Aha. Mě prostě naběhne Wolverine nazar, ok, v pohodě. No tak s tímhle ale musím na někoho lendnout, já nevím jak mám jinak zabít posraným raketometem někoho. Žiješ, půjdu tak docela, ale zatím asi vyhrávám, I guess. Přede mnou nikdo není, takže vyhrávám. Ok, nice. Ježiš, tohle je nejlepší zbraň. A já mám nejhorší aim, halo? Dobrý. Tak to je nice, no, brz má kombatku a mám tady snipu do prdele. No skou! On the way! Ok. To kolo jsem hitnul. Počkej, 18 metrů. To znamená tomu tapekovi za ním, co letěl? To je docela insane. No ani free zbraně, ale MGčko, by měl být jedno, bych snad. To má snipu. Ok. Double barrelka. Tak ho už bude těžší, ale. Má boombow. No vám... Jestli má trash aim, tak by to teoreticky mohlo jít. No, tak nepůjde. Ach jo, já jsem zapomněl, že tohle je public, no. Jsem bouchnul třikrát do stromu, abych dostal dřevo na jedny schody. Třeba někomu lenou na držku s tímhle. No, je strašně hovno lokace, ale mně přijde. Po každý by se to. Pojď sem. Ok, easy, co tady? USPčko, ok. Nice, auk, ok. Takže v pohodě docela. Každopádně nikoho nevidím. Aha, no. S tímhle skinem se docela na hovno míří, jak je tlustý. Halo, ale. Nevidím ho prostě. Tady umřu. Jo, ne. Ok. Já ho prostě nevidím. Přes toho zasaranýho Venoma. Kámo, taková škoda. Proč ho musel udělat kamu tak tlustýho? Dále. No, nejlepší skin. Ok, mě doufám nedá jednou scope. Dobrý. Ok, huntinga. Let's go. Wow, no way. No, rip. Já pickaxnu. Ne, on ho vyžral. No. Kámo, to ti jebe ale, ne? Jako takhle steal, no? Se zesral. Navadí.
Co na někoho přistát, hitnout ho a finishnout pickaxem. Ale na Wolverina se ne, no, jako to úplně. Já mi někomu vyžerat kill. No pojď, ještě jeden hit. Ne, oni ho vyžerou. Já jsem nejhorší s Huntingou. Pojď se. Proč jsem právě umřel během půl vteřiny? To co bylo, kurva? Okej, okay, nevadí. No počkej, potřebuji někoho zabít. Jako vypadá, že vedu, jo, ale... Že bych někoho zabít. Pojď sem. Nice! Ne, já nemám atro. A mám SMGčko. On má taky SMGčko, nebo ne? Okej, okay, nice. Kuš. Tak to bude taky zajímavý, no. Zkuš. Někdo po mně střílí bumbovem, hlavně. Halo, zkud má po mně někdo střílí. Že někdo střílí na 70 metrů. To jako sniper shootout, nebo co hrajem. Takže budou přicházet ty horší zbraně, no. Tak, potřebujete někoho no-scope možná? No, no-scope, no. Prostě ho zabít. Jako týpeček mě... Ne, okej. Okay. Posraná kůže, žež. Týpek mě mohl zabít s augem. Někdy měl zhodnotit ten skin, jako... Já mám rád Venoma. Ten skin je povedený. Určitě je dost dobrý, ale... Prostě... Možná je dobrý na fashion, no. Možná tak. Okej, bude hodně hard tímhle někoho zabít. Potřebuji dát někomu hlavu. Je tam tý pěkně minul, jo? Těba, ne? A nevím, co mám dělat, kámo, zkuší to, že někdo přede mnou. Někdo zabil někoho, zkuší. Kamo, stejí zaseknu 3 dny na zasraný kuši. Potřebuji někoho vyžrat. Pojď sem, ty jdeš. Kamo, to je taková sračka ta zbraň. Že já jsem rád, tak rád, že tady ve hře. Okej, okay, pojď. Pojď. Ne, on uhnul. Okej, toho musím zabít. To mi ho někdo vyžral. Kamo, ten nejhorší zbraň do prdele. Ježiš, to je taková sračka. Já prohraju. Jak jsou daleko přede mnou. Já prohraju, legit. Prostě prohraju proti kuši zasraný. Já jsem dostal no-scope, já jsem fakt dostal no-scope. Pojď sem. Ne, to ses posral! Kámo. Čiž to ti jebe, kámo. Prosím, nepřidávejte tuhle zasranou zbraň. No jako jestli teď nedám kill, tak je to GG, no. A pak tam jsou docela normální zbraně, bych mohl klačnout ještě. No, tak pojď, no, tohle bude zajímavý, jedno. Konečně. Holy shit, ty vole. Po 5 minutách. Okej, okay, pojďte. Tady vypadám docela drsně, ale. Nice, no. Proč jsem nemohl někoho takovýho potkat, když jsem měl tu kouši? A proč ti borci? Okej, okay, já mám aimatro. Já mám teď všechno ležet. To klačnu ještě. A pak tam je snipa, no. Nice. Harpona, to bude easy ještě. Pojď. Nice. Tady je někdo v keře někde. Hlava, pojď! Tak mu nedám hlavu, prej. Čo si přádi tu zbraň? Škamo, fakt horší zbraně nemůžu mít? Pojď sem. Kámo, kde se schovává ten tejpek? On prostě kempí s Huntingou za zdí? Okej, okay. Dejme tomu, no. Nevím, já si musím na někoho přistát a no-scope-nout ho, nevím. Nevím, jak mám hrát se sniperkou. Mě ale bohužel... Mě bohužel snipí celý lobby, no. Bohužel, kam já přistanu, tam všichni střílí. OK. Potřebuji zajebat. Prostě zasraný sniperky mě dělají největší problém. Jakmile zabiju z někoho s tou snipou, tak to prostě instantně vyhraju. Protože tam jsou pak zase nejvíc easy zbraně. Nice, jako... Vypku hrajeme arény. Ohoho, OK. Ale z toho štěstí jsem potřeboval, přesně. No, teď na mě přistaňte, halo. Už teď na mě nikdo nepřistává, kurva. OK, tak to je nejhorší zbraň na dálku. To ti jebe, ne? Halo.
Teď na mě přistane. Ne, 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 ne. Myslím si, že to bude jakoby jeho špatný, no hodně. Ale proč takhle nemám každý kill? No nejlepší. Potřebuji rychle kam někoho zabít. Tady nikdo není, no. Na stromě, tady pak prostě Ghost Rider. A bojí mě ruka. No, GG. Rychle. Ne! Nemám matru už. Třeba by na mě někdo přistál, proč na mě někdo nepřistává, kámo. Již, ok. Já mám pocit, že jsem na ně dostal nejhorší lokaci na tenhle mod. Halo? Díky. Tady pojďky by jeden kill. To je over. GG's. Tady nikoho nenajdu už. Proč, kámo? Proč nemůžu potkat toho prvního, co má ten knife? Nebo pickaxe tady. Asi, nevím, co je tady. Pickaxe asi je tady. Plechovka, nevím. No, nice, ještě někdo. No. Jo, pickaxe tam je. No, přistaňte na mě. No. Ježiš. Pojď. No tak. Grappler a pickaxe, ok. Jsem na šverku s dovolením. Tohle bude hodně hard, no. Pocem! Ne! Kámo, škoda. Ježiš, já nevím, jestli tady vyhýlujete za killy nebo ne. Ale asi jo. Protože ten tapek měl docela do zápek. Nebo můžeme nedal hit, nevím. Potřebuji najít někoho s pickaxem nejlíp, že jo. Zkuší někoho. Tady máte tapek, tak pojď, pojď, pojď. Jseš perfektní, kámo. Jseš perfektní, pojď, máme oba. Můžeš mě říct, protože... No! To ne, ok, takhle přeci jste mě vyžral. No každopádně, tohle by byl nový skin. Napište mě do komentů, jestli pojďou, co si o tom myslíte. Jak říkám, za mě... Kdyby nebyl ten skin tak tlustý, tak je v pohodě, ale tím, že ho udělali takhle velký, tak přes něho hodně špatně vidíte, takže se asi úplně nebude dát moc hrát na turné. A je škoda toho pickaxe. Ten pickaxe vypadá dobře, škoda, že nemůže jít s jinýma skinama, no. Bohužel.